Pressburg! No já už to nechám celý na Václavovi Berkovi, aby nám v rychlosti řekl, než si teda připijeme, jak to je s těma vítězema, kdo si odnese pěknou, kdo horší, kdo nejlepší cenu a kdo třeba jenom certifikát. Tak za mnou je parta lidí, kteří se starají dokonale o pivo Pilsner Urquell. A vůbec se nemusíte bát, jestli přijedete do Polska, na Slovensko, do Itálie nebo do Malostranské Besedy. A já bych jenom chtěl teď vyhlásit, že na 3. místě se umístil reprezentant České republiky Pavel Pressburg. Mas dobrou, viu? Třetího, viu? Na 2. místě se umístil reprezentant Slovenské republiky Jan Šatník. Ele só capela nisso. And the winner is Bulgario Scuti. No! Marisa Capel, certinho. Secondo. Eu tirei casou. So, how is the impression? How do you feel? Now you're the best all around the world. It's a dream. I began to work with the Pilsner Urquell, and I never had think about this day. And, it's a dream. Can you slap me? Well, can you get up me? No. Thank you very much. Grazie. Paolo je opravdu dojat. To jsou 4 nejlepší výčepní na světě a nejlepší Paolo Scuti. Takže máme to za sebou, fotíme, svakněte si to a my už se, Jirko, musíme teď začít soustředit. Vy taky. jsme se tady jenom zasmáli, my jsme také rozuměli víceméně nic. Zjistili jsme, že všichni umíme italsky akorát blbě koukat, ale my jsme připraveni na to nejzásadnější. Ano, vy taky. Já bych vám dodal, my jsme stále ještě protože tady máme samozřejmě profesionální fotografie a všichni chceme ale fotku na památku, tak až společně s Alešem a také s našimi vzácnými hosty odpočítáme otevření plechovky, ještě to pořád nedělejte. Ještě to neotvíde, ano. Až otevřete. Tady je rychlá fotka, protože Paolo vlastně vyhrál něco neuvěřitelného. Pro Itálii je to obrovský úspěch. Fotíme. Ale přátelé, připravte si už do jedné ruky plechovku, do druhé ruky si nedávejte nic, protože ji budete potřebovat. A my s Jirkou to pomalu odpočítáme. Ano, ale já jenom dokončím myšlenku, že jakmile otevřeme, tak teď všichni ruku nahoru s tím otevření. My vám uděláme jednu památečnou fotografii, kterou pak najdete samozřejmě i na facebookových stránkách dnešní akce, tedy Pilsner Festu. Aleši, to bylo ode mě všechno. You ready? Yes. Všichni připravení, Jirko, takže já to ukážu, kdyby jsme se neslyšeli, jo, tak jdem na to. Jenom otvíráme zatím, připraveni a 3, 2, 1. To je úplně nejlepší, ruce nahoru, přátelé. Já ten zvuk otevření piva doslova miluju a pak miluju ten zvuk, když padá do mě, tak
Jestli máme odfoceno, Tak a teď vám popřeje to nejpodstatnější sám generální ředitel. Show. na zdraví! Na zdraví, ahoj! Non so che cosa ho combinato, qualcosa dovrò fare. A my to tady máme dokonce i z hudební kolisou. My už tady zpíváme, protože samozřejmě dnešní akce je od toho, aby jsme se dobře bavili. Přeci jen je to oslava narozenin, je to krásná oslava, protože se vyspoukávají svíčky a otevírají se piva. A to ještě jedno z nejlepších piv na světě je tedy Pilsner Urquell, náš ležák. Na zdraví, na zdraví. Zdravíme vás na bulvár na scénu Plzeň 2015. Já bych chtěl upravit toho na tom spodním bulváru. Ne jedno z nejlepších na světě, nejlepší na světě. Já jsem ti říct, že já mám jedno z nejlepších, oni mají ty ostatní. Já, byť nejsem vůbec rozhodující jste vy, zákazníci, ale komu se líbí nová plechovka, ať ji zvedne nad hlavu? Mně se líbí strašně. Takže přátelé, na zdraví, vám všem děkuju, jděte si užít dnešní Pilsner Fest z Plndla Hrndla. No a přátelé, plechovky, pokud si ji nechcete nechat na památku, odevzdejte ji tam, kde jste ji vzali, ale jako po vypití, jo?